Čau, já jsem Simon OG a dneska tě vítám u dalšího zhrnutí. Dnes máme na programu horor z roku 2017 a je to. No fakt, jenom to, prostě to, nečekej nic víc, jenom to. It, to, vole. Z intra filmu se dozvíme, že děj se odehrává někdy kolem roku 1988 a vidíme dva malé kluky, Billa a Georgieho, kteří staví z papíru lodičky. Jenže ven jde pustit loďku jen jeden z kluků, protože druhý je nemocný. Už od začátku vidíme, že s malým klučinou něco není OK, protože ve sklepě, kde měl zajít pro vosk, viděl nějaké svítící oči. No, nakonec utekl. Zpět k pouštění lodiček. Malý Georgie si jde pustit, ale proud mu ji zanese do kanálu. V tom dlouhém čumění se do kanálu se z ničeho nic objeví clown, který mu tvrdí, že Georgie ho potěší balónek, který mu clown dá. By the way, clown se představil jako Pennywise. Georgie se ptá clowna, co dělá v kanále a Pennywise tak jak si hluboce řekne, že ho tam odnesla bouřka a odnesla i celý cirkus. Tak se tam začnou jaksi dementně smát. Clown nakonec Georgie mu nabídne, ať si veme svoji loďku, ale hned jak tam ten malý smrad pichl ruku, clown mu ji ukousl a nakonec ho stáhl do kanálu taky. Toť však intru a jdeme na příběh. Pomalu se seznámíme s hlavními hrdiny, co jsou v podstatě děti. Mike, starší brácha Georgieho Billy, nějaká jejich kámoška Beverly, Ben, Richie, Eddie a poslední Stanley. Skupina poukáže na to, že chybí nějaká další holka a před školou vyčeká její máma. Bill řekne, že není mrtvá, ale jen nezvěstná, protože furt věří, že jeho malý brácha někde je a žije. Billy se snaží i doma dokázat, že Georgie může být furt v kanálech a tak doma sestrojil provizorní model kanálu města a vysvětloval otci, kde nejspíš mohl skončit. No, tatík nebyl zrovna dvakrát nadšený. Pomalu se všema postavama seznamujeme a v podstatě je nám ukázáno, že všem se dějí nějaké nadpřirozené věci, které nikdo v podstatě neumí vysvětlit. Nyní se díváme na Bena, který je v knihovně a čte si o dějinách města Derry, což je to město, kde se děj odehrává. Najde, že ve městě se stala nějaká nehoda a při výbuchu zemřelo asi 88 dětí. V tom se mu objeví za zády balónek a ty už nejspíš víš, co znamená takový balónek. Ano, má v tom prsty ten prašivý clown. Benovi zážitek úplně nekončí, protože potkal nějaké starší týpky, kteří ho šikanují. Nějak jim utekl, takže pohoda. Skupinka mladších kamarádů se nachází někde v tom kanálu, ale pronásleduje jeden z těch starších kluků. No, starší týpek v kanálu úplně neuspěl. Našel tam další balónek a hned za balónkem se mu ukázal i náš clown Pennywise. Takže starší týpek minus. Nyní se nacházíme u Beverly, která má jaksi divnýho tatíka. Skoro to vypadalo, jako by, zneužíval. No nic, kluci pozvali Beverly do lomu na koupačku a tak nějak do lomu dojeli radši dříve, aby si střihli dle velikosti flusance, kdo bude z útesu skákat jako první. Než se samozřejmě rozmysleli, tak dojela Beverly a tak nějak skočila jako první, takže se ukázali jako celkem poserové. Až vylezli z vody, tak Ben poznamenal docela fun fact. Derry je jiné než ostatní města, co znám. Podle jedné studie, tady v Derry, lidi umírají nebo mizí 6x častěji, než je průměr. To ses dočetl? A to jsou jen dospělí. U dětí je to víc. Mnohem víc. Nyní jsou u Bena doma a Ben jim vysypal snad všechno po pořadě chronologicky hledat, jak se stalo, kdy lidé z města začali mizet a podobně. Nyní jde pro změnu Eddie domů a zase ho potká jeden takový fajn týpeček. Je to po filmu Clown ten druhý nejvíc creepy clown, kterého jsem kdy viděl. Teď pro změnu k Beverly, která stojí u umyvadla a taky se jí stane docela fuck up. No, má to fakt hustý náběh ten film, jednoduše se prostřídají všechny děti v tom, že se jim stane něco neúplně obvyklého. Každému z nich se zjeví nějaká příšera nebo něco, co je celkem vystraší, například Billy mu se zjeví pochopitelně Georgie. Je to fakt docela zvláštně chytlavé a zároveň hnusné. Jo a ještě bych doplnil, že všechny ty entity, nebo jak tomu říct, spolu je to, že furt dokola opakují. Budeš se vznášet, vznášet se, vznášet se, vznášet se. Nyní zpět Beverly, která ukáže klukům tu zajebanou koupelnu od krve.
Jde o to, že tu krev vidí jen ti, které už potkala nějaká entita nebo cokoliv neobvyklého. Ve zkratce jsou všichni na to klauna už tak nějak napojení, nebo jak to říct. Koupelnu jí samozřejmě pomohou uklidit a po cestě si vlastně řeknou, že všichni už něco viděli. Musím pochválit vizuál toho filmu, prostě se mi líbí, jak v těch filmech je to město ve stavu jako tehdy. Staré auta, staré billboardy a podobně, to je prostě moje. Nyní v nějaké garáži zase dumají nad těma kanálama a v tom se jim zase zjeví ten zjebaný klaun. Kámo, na to, že je to o klaunovi a partě kamarádů, tak je to fakt husté, je to plno jumpscareů, baví mě to jakože hodně. Parta se odebere do toho creepy baráku a Richie tam najde svůj plakát o tom, že je nezvěstný. Dostal celkem schýzu, ale nakonec se uklidnil a hned na to se z horního patra domu ozval nějaký ženský křik, který žadoní o pomoc. Hezky postupně se tu pumpuje napětí, je to fakt zasraně chytlavé. Richie prozradil, že se bojí klaunů a ejhle, naraz je v místnosti, kde je reálně tak stoloutek klaunů. No co by to bylo za horor, kdyby se tam reálně i pan Pennywise neukázal, že jo? Je vidět, že si Eddie zlomil ruku a na neštěstí má matku celkem Gertrudu, takže celá parta dostávala totální zjeb. Stihli se jí pohádat, ale nenadlouho, všechny zase potká nějaká ta řekněme neúplně příjemná věc a dají se zase dohromady. Vše se v podstatě vyhrotí jak svině. Beverly bohužel má černýho Petra, protože jí ten clown fakt chytl a teď se bude vznášet. Billy jde pomalu dát partu dohromady a vydají se do toho fucking kanálu. V kanálu najdou krom clowna i oběti toho clowna a hej, ono fakt všichni se vznáší ve vzduchu. Proběhne celkem epic boss fight s clownem a partě se ho podaří zahnat a vysvobodit Beverly. Bohužel Giorgio už se zachránit nepovede, takže je opravdu mrtvý. Jo, toť vše filmu to. Film se mi v globálu hrozně líbil, nebudu úplně plivat na některé efekty. Film má i slabší i silnější stránky, ale dohromady je to dle mě hrozně pěkný kousek. Takže palec hore. Doufám, že se ti zhrnutí líbilo, já jsem Simon OG a ty jsi měj nejlíp. Čus!